Tante Bic. Como é que vai? E olha, às vezes... Olha abaixo, na Vicky. Ten Santa dal největší dárek tátovi, Emo. To je, viď? Počkej, brat, udělám. Emo. Emo, či to je dárek? Nebo Emo. Nevidí. Co to máš? To dostal táta, jo? Ten táto, jo? Jo! Jo! Lukáš. To si otevřeš zítra, Emo. Tam máš i stoleček. Zítra ne, otevřeme. Emo. Tak jí to dej tam, na sedačku. Tak to si nabít, ne? Já nevím. Pozor, Emo, ty se stále. To se zapíná do elektriky asi. Ty, já to! Ale to nedostala ty. To dostal táta. To je moje. Jo!